Kde je JT? To nevím. Nebo se budem chodit každou neděli. Kouká na půdě na fotbal v televizi. No, rychle! Běž, dělej. Běž! No a skvělý! Tohle je teda senzace! Příští týden se můžeme dotáhnout pár holek a budeme s nima trénovat francouzáky. Jo! JT! Tohle ti teda neprojde. Tati, ne, já to vysvětlím. Ale výmluvy typu jsem Bohu blíž neberu. Ne. JT, chci po tobě jenom malou laskavost, abys šel se mnou jednou do kostela a ty tam nevydržíš ani chvilku sedět. Já... Pekři mají 10 jardů do touchdownu? Jo. Kolik to je? 0-0. No, pane bože, ať udělaj touchdown. Tak jeď. Dělej. No. A tak, bude zaber, no. Jo. A proto bych i vypadl. Je tohle možný? To je posel boží! Ale vypadá jako strejda Frank. Kolik to je? 6-0 pro Pekry.